50, pravá 3. 50, tím to říkej. Té, levá 2. 50, pravá 2, levá 2. Mezi stromama. 30, pravá 2, bacha písek. 50, levá 4, kolem stromu. Brzda, brzda. Pravá 2, pravá 2. Pravá 2. Bacha bláto. 20, levá 4. Ne, bacha sloupej. 20, pravá 4. 20, levá 3. 50. Levá 1. 20. Pravá 2, bacha bláto. 30. Levá 3, bacha zavírá. Pravá 4. Brzda, brzda. Levá 1. 20. Levá 3, dlouhá. Levá 2.